Zdravím dámy a pánové, já jsem Zenda, vítám vás u nového videa. V dnešním videu ukážu, co jsem musel k Vánocům čistě od Ježíška. Takže první částnou čepku od mistra Razera. Pak jsem dostal krásné tričko od Kukyho. Tak. A samozřejmě některý mikinu. Tak. Ještě jsem dostal tohle krásné pyžámko a župánek. Tak snad se vám video líbilo a nebojte, na Silvestra plánuju vzkaz budoucímu a že se mějte nazdar.